Cítíš to? Tohle je náš Gymbro moment. Dneska se podíváme na Workout from Hell, který posílí tvůj střed, ale otestuje i tvou vůli. Jdeme na to. Prvních 20 vteřin pojedeme železné máslové mouchy, neboli Iron Butterflies. Zde je důležité hlavně udržovat rovnováhu. Po 10 vteřinové pauze přichází Bicycle Crunches. Zde se vytáčíš loktem křížem ke koleni a pokud to zvládneš, tak propínej ty nohy až těsně nad zemí. Dalším cvikem jsou sklapovačky. Tam je opět důležitá rovnováha a silná vůle. Zkus je přežít. Poslední cvik, Russian Twist. Nohy drž kousíček nad zemí a otáčej se, i když hledáš rajtofly. Tyto 4 cviky provádějí 20 vteřin s 10 vteřinovými pauzami, 2krát za sebou. Makej a zase za týden.